Jak jdou noty za sebou, MNO back there. Zpátky už se nepletou, NSTUV. Zpívat noty jistě čistě, nějak se tím nedaří. Když ti všichni pomůžeme, příště se to podaří. Poslední májový podvečer patřil ve Valticích dětem. V sále Španělské konírny své umění představil místní pěvecký sbor Valtický modrásek. Jejich jarní koncert je už mnohá léta stálicí v kulturním kalendáři města. Sbor působí ve škole pod vedením paní učitelky magistry Martiny Málkové již 19. rokem. Každý rok paní učitelka nacvičí se svým sborem dvě vystoupení, vánoční koncert a jarní koncert modrásku, a pokaždé má její vystoupení velkou, vysokou úroveň. Těší mě na tom především to, že tolik dětí, mnohdy ty oba sbory tvoří dohromady až 100 žáků, naší školy, dokáže přivést k hudbě a dokáže také s nimi nacvičit písničky, které mají odpovídající úroveň. Jsou to písničky jednohlase pro malý modrásek a potom dvou až tří hlase pro modrásek starší. Paní učitelka je velmi pracovitá, věnuje práci sboru hodně svého volného času, což je znát i v tom, že sama si píše doprovody k jednotlivým písničkám a děti dokáže natchnout. Modrásek má vlastně 19 let, takže se blíží naše výročí. A začínali jsme se 40, 50, 60 členy a pak bylo nutné modrásek vlastně rozdělit na dvě půlky, aby nižší stupeň malé děti zpívaly jiný repertoár než ty velké, a pohybujeme se kolem 90 až 100 dětí. Proč právě modrásek a jaký má význam tento název? Hledali jsme spoustu názvů a v podstatě pak se nám líbila modrá barva a spousta názvů už všude jako bylo, takže jsme potom vymysleli, že budeme modrásek, tak jsme si vytvořili i takové logo, máme trička a už se to tak ujalo. Písně vybírám já, ale i děti, protože já vždycky chci, aby zpívali to, co je baví, takže často za mnou chodí a já jsem ten zpracovávatel, který napíše paní klavirisce klavírové partitury, kytaru, všecko vlastně skládám já. A i ty choreografie dělám já a snažím se vyhledávat takové skladby, aby byly zajímavé, aby to bylo z různých soudků, jak to říkám, něco folkového, něco sborového, něco současného, kánony. Děti mají takové milé srandovní písničky, jak jste mohli vidět dneska na koncertě, takže je to taková všeho chuť, ale nechci lidi nudit. Takže se snažím, aby to bylo pestré. Valtický modrásek za dobu své existence vydal 4 alba. Jejich produkce byla obzvlášť náročná jak na čas, tak na přípravu. Tyto nahrávky jsou dělané tak, že děti jsme převedli ze školy do Valtické vinárny a přijel pán, který to natočil, a potom jsme to v Brně zpracovávali. My jsme natáčeli loni CDčko, takže teď je potřeba si trošku oddychnout a ono to také stojí spoustu peněz a moc děkuju valtické veřejnosti, protože já vlastně všechny oslovuju, rodiče, podnikatele, kteří máme velkou podporu, takže vždycky se to podaří ty peníze sehnat a podaří se to CDčko natočit. Záleží hrozně teď na dětech, protože musím si i trošičku postěžovat, dneska je taková doba, je doba internetu a sedění a mně se nechce a takové ty důvody. Spousta je výborných zpěváků, kteří nechtějí chodit, nechtějí ten čas tam trávit, takže já vždycky vycházím z toho, jestli vůbec to má smysl a jestli mám takovou skupinu, abych natočila CDčko, aby to stálo za to. Takže to záleží hrozně na dětech a i na rodičích, jestli budou ty děti podporovat v tom, anebo je nechají prostě tak nechceš, nechoď. Je to takové vzájemné, jde o spolupráci. Valtický modrásek každoročně vystupuje na dvou akcích, a to na vánočním a jarním koncertě.
Ještě letos je však čeká další výjimečná akce. Je to zároveň i pozvánka pro ty, kteří by chtěli 8. prosince 2018 navštívit koncert, který se bude konat v jízdárně zámku Váltice. Jedná se o koncert našeho známého houslisty Pavla Šporcla a náš váltický velký modrásek bude právě pana Pavla Šporcla doprovázet. Takže před paní učitelkou a před dětmi je nelehký úkol, protože se musí přizpůsobit a naučit repertoár, který bude pan Šporcl požadovat a zároveň bude nacvičovat i písně vánoční na svoje tradiční vánoční vystoupení.